Já bych vás tady všechny chtěla přivítat na dnešním webináři, který je na téma, jak připravit děti na budoucnost, když nevíme, jaká bude. Dovolte mi, abych vám představila dnešní lektorku, paní magistru Pavlu Kouckou. Pavla pracovala 10 let v azylovém domě pro matky s dětmi. Ve své soukromé praxi poskytuje psychologické poradenství, individuální, párovou i skupinovou terapii a je autorkou knih Zdravý rozum ve výchově, Uvolněné rodičovství a Odolné dítě. Jsme moc rádi, že je dnes mezi námi a že se s námi podělí o své zkušenosti a znalosti. Než předám slovo lektorce, tak bych vám chtěla připomenout, že během webináře můžete psát své dotazy do chatu a bude na ně vyhrazen prostor v závěrečné části webináře. Tak a já už předávám slovo. Tak já moc děkuji za uvítání, všechny vás zdravím nad tímhle důležitým tématem. A ono vlastně to bylo vždycky tak, že se rodiče snažili připravit děti na budoucnost a nevěděli, jaká bude. Z principu to možný není. Nicméně v dnešní době mám pocit, že je to ještě jako těžší, že opravdu jakoby se zdá, že nás jako čekají turbulentní časy a že opravdu nějak jako ten přelom věků pravděpodobně nebude operetou, tak jako přelomy věku jako nikdy jako nebyly. A tím spíš je to jako otázka vlastně, co se tím našim dětem bude v budoucnosti hodit. A já vlastně k tomu tématu přistupuji jednak jako psycholožka a psychoterapeutka, protože řeším úzkosti svých klientů z budoucnosti, řeším jejich taky obavy a jak vlastně směřovat děti. A řeším to i jako máma, která má teď 3 dospívající děti a jako člověk, který mu prostě záleží na tom, jaká budoucnost bude a chtěl by nějakým způsobem jako přispět k tomu, aby byla spíše dobrá. Jo, nebo jako posouvat to tím lepším směrem. Takže to je tak nějak jako asi ta moje pozice, z které o tom přemýšlím. A vlastně to naše povídání chci teď směřovat do takových 3 částí. V té první bych pověděla něco o, o vlastně té době dnešní a o tom, jakoby, co se děje, co můžeme čekat. A pak bych pohovořila o tom, jak vlastně s dětmi mluvit o budoucnosti a případně o nějakých jako těžších věcech, které nás jako mohou čekat. A pak vlastně bych se přesunula k tomu vlastně nejdůležitějšímu a sice jaké vlastnosti, schopnosti, znalosti, dovednosti se vyplatí u těch dětech rozvíjet, když právě nevíme, jaká ta budoucnost bude. Takže tohle jsou takové 3 hlavní části. Když nám zbyde čas, můžeme pohovořit i něco o výchově, jako takové, o výchovných stylech, co se jako hodí a pak samozřejmě bude prostor na vaše dotazy. Takže jako opravdu, nebo dotazy, možná i jako příspěvky, co vás k tomu napadne. Můžete mi klidně třeba oponovat, může to být jako zajímavé, takže já se rozhodně těším na to, co vás k tomu bude napadat. A teďkon možná už bych se přesunula teda vlastně k té první části, kterou jsem si tak vnitřně nazvala doba přelomová. A ono vlastně proč se si to myslím, že opravdu jako nás čekají velké změny, jednak opravdu jakoby se to hodně jako zrychluje, ty změny v té naší společnosti. A nabývá to opravdu na nějaké jako rychlosti a intenzitě
a ono jako vzájemně ty změny se potencují, jo, jako, nebo můžeme očekávat, že v té budoucnosti se budou potencovat, já nevím, máme tady, že jo, změnu klimatu, eh, různé další ekologické potíže, degradace půd a tak dále. Um, a pak tady máme takovou jako velkou další oblast, kde se začínají dít velké změny, a to je vůbec jako geopolitické rozložení sil, jo, kde to taky opravdu se tak jako nějaký ten stabilní řád, který tady teď jako pár desítek let byl, tak se začíná opravdu jako houpat a nevíme, kam až to může dospět. A pak tady samozřejmě máme umělou inteligenci a za dveřma ťukající obecnou umělou inteligenci, které už opravdu jako nikdo neví co očekávat, protože už ani odborníci teď jako nevědí, co se vlastně jako odehrává v těch velkých strojích, jak dospívají ke svým závěrům. Takže tohle to si myslím, že to bude jako hodně jako zajímavé. Ono samozřejmě, teda jak jsem říkala, ty změny, že se vzájemně potenciují, tak jako ono se opravdu očekává, že já nevím, změny klimatu budou vést k tomu, že prostě některé oblasti se stanou obtížně obyvatelnými a budou tady další vlny migrantů a bude otázka, co s tím. Jo? Takže vlastně to zase jako může ještě víc rozkolísat nějaký to geopolitický rozložení sil a tak podobně. Takže tohle to je vlastně důvod, proč jako říkám doba přelomová. A ono, že jo, rodiče hodně řeší třeba nějaké vzdělání dětí, jo, co se jim vlastně bude hodit a ono jako dřív to jako bylo tradičně tak, že prostě se dědily ty povolání, jo, že jako šlechtic byl syn šlechtice byl šlechticem a spravoval nějaké panství, syn kováře se učil na kováře a tak dále. A byla to nějaká jistota, že vlastně bude ten kovář potřeba i pro budoucí generaci a že jako má smysl teda se učit to povolání. Pak s tím trochu jako zamíchala průmyslová revoluce a teď jakoby se to mění opravdu jako velkou rychlostí, jo? Že ještě když že jo, po revoluce se tak jako říkalo, uč se jazyky, to se ti bude hodit, studuj ekonomiku, to se ti bude hodit. A ono to nějak jako víceméně jako opravdu jako platilo, jo, že ten, kdo vystudoval teda ty jazyky, tak se mu to hodilo a tak dále. Nicméně jako že jo, teď máme automatické překladače a překladatelé přicházejí o práci. Ještě před 2 lety jste říkalo, neví se, co bude, neví se, co se ti bude hodit, nicméně jako, hele, ty počítače, ty teď jedou, ty pojedou, tak studuj informatiku, to se ti určitě bude hodit. No a teď jako jsme svědkem toho, že absolventi programování jako těžko hledají práci, protože ty počítače už si ty kódy píšou sami. Takže je opravdu jako otázka, kam ty děti směřovat, když jako chceme, aby se tím uživili a aby to mělo nějaké uplatnění v budoucnu, tak teď je opravdu jako extrémně obtížné odhadnout, co může být teda tou vhodnou oblastí, kam ty děti směřovat. Nicméně budeme se tomu věnovat potom podrobněji. A eh, co nás jako v té budoucnosti pravděpodobně čeká, tak opravdu jako zřejmě budou nějaké krize, jo? A my teď, že jo, máme tu zkušenost, že jak jako rychle se může stát, že přijde nějaká epidemie nebo jak může vypuknout válka, že jo, tak tohle to jsou věci, které se nás jako týkají a můžeme odhadovat, že i v budoucnu prostě takovéhle jako další události se mohou dít a může se nás to opravdu týkat.
Já teď jako nechci nikoho strašit. A ono, tam jakoby je, jako neplatí to, že když před něčím zavíráme oči, takže z toho nemáme úzkost a když se na to jako díváme, takže jsme z toho úzkostní. Ono to je dokonce jako spíš naopak, jo? Že někdy jsme tím úzkostnější, čím víc jako o tom nechceme slyšet, že o válce mi nepovídej, já prostě ty zprávy nebudu číst. A ježiš, globální oteplování, no to vůbec prostě, jo? Tak, tak ono, tohle není úplně jako optimální postoj, když samozřejmě jako někdy je na místě si regulovat to množství zpráv a prostě nenechat se prostě zavalovat jako jednou hrůzou za druhou, ale ani jako nezavírat oči a uši. Mně se docela líbí taková jako fráze doufej v nejlepší a připravuj se na nejhorší. Jo? A opravdu my bychom jako měli mít jakoby zároveň jakoby tu víru v to, že ta budoucnost může být dobrá, že si poradíme, že to bude fajn, ale zároveň se jako můžeme připravit na ty nebezpečí. Ono to jde dokonce tak jako ruku v ruce docela dobře. Mě zaujala tadyhle v té souvislosti knížka Ruka noci podaná od Václava Cílka a Ferdinanda Šmikmátora, kterou vydalo v roce 2018 nakladatelství Do Kořán, kdy vlastně autoři se zajímali o různé krize různě po světě, ať už krize ekologické nebo sociálně politické, různé občanské války a tak dále, epidemie. A vlastně jako podívali se, co se děje v té společnosti a co se hodí vlastně těm jako lidem, jak se na to připravit. Je to vlastně o rodinné připravenosti. Co může dělat rodina, aby se připravila na krize různého charakteru. Jo? A já tam jakoby docela jako souzním vlastně s takovým jako realistickým pohledem těch autorů, kteří vlastně jako říkají, že není otázka, jestli přijde blackout, ale kdy a jak rozsáhlý bude. A jak vlastně my se na tohle můžeme připravit, jo? Na blackouty, na různé skutečnosti, kdy třeba přestanou fungovat služby ve společnosti a tak dál, protože ono opravdu, když jsou ty horší krize, tak jako přestává fungovat policie, protože policisti jdou chránit své rodiny a tak dále. Takže vlastně tohle jako je dobré si nějakým způsobem uvědomit. A já jsem vlastně k téhle knížce přišla v roce 2020 a hodně mě zaujala, protože jsme vlastně měli čerstvou zkušenost s pandemií, která vlastně mě nějak jako nepřekvapilo, že prostě přišla pandemie. Nepřekvapilo mě, že se lidi báli, že jiní to popírali, že se rodiny rozhádaly. Jako na takový jako individuální a tý úrovni těch blízkých vztahů bych to vlastně jako všechno odhadla. Ale co mě tam vlastně překvapilo a vlastně docela vzalo, bylo to, co se dělo v té společnosti. Jo, opravdu, jak vlastně jako opravdu co se tady jako dělo za lockdowny a jak se ta společnost rozdělovala, tak to mě opravdu jako hodně vzalo, plus, že jo, jak prostě lidi začali jako skupovat zásoby a v Americe se rabovalo a já jsem na to koukala jako Jiříkově vidění. Přitom kdyby jako si přečetla tuhletu knížku dřív, tak by mě to tak nepřekvapilo, protože bych vlastně jako věděla, že se to děje. Jo, možná by mě to překvapilo u toho čtení, ale ta skutečnost by potom byla pro mě taková jako přijatelnější. Takže tohle je opravdu jako třeba knížka, kterou můžu doporučit. A, um, a ono, že jo, možná jste někdy slyšeli prepper, termín prepper nebo preperství, jo? Což je vlastně z anglického preparedness, jo, prepper.
a vlastně je to jakoby připravit se, jo? A ty prepeři se vlastně připravují na různé jako krize různého charakteru a jsou to takové jako různý hnutí a teď jako někdo se připravuje na jadernou válku a někdo se připravuje na lockdowny a jsou jako i různý kurzy toho preperství, jo, že prostě jako přežití jako v divoký přírodě a poradit si prostě s málem a tak a někdy opravdu jako ty drsní prepeři prostě chodí jako na několik dní prostě do divoké přírody a nevezmou si ani spacák a nic k jídlu a snaží se tam jako přežít, tak jako to z vás jako rozhodně nechci teď jako nějak jako dělat nějaký drsný prepery a myslím si, že to jako snad ani není potřeba, jo, nebo stavět jaderný kryty si doma a takovýhle. Ale jakoby taková ta mírná forma toho preperství, že jakoby si uvědomíme, že se to opravdu může stát a že prostě může přijít nějaký blackout a nepůjde elektřina a mít doma třeba nějaký svíčky nebo olejovou lampičku, jo, a jako mít v hlavě, co je dobrý třeba si vzít do evakuačního zavazadla, kdyby jako náhodou hrozilo něco, že by se člověk musel evakuovat, tak to je jakoby, jako dobrý mít jako nějakým způsobem jakoby v hlavě srovnaný, protože pak jako nemusíte tak jako panikařit a pak ty lidi jako různě buď jako vybíhají v pantoflích a v pyžamu, když prostě jako je potřeba se oblíct a nevezmou se doklady a tak dále, jo, nebo naopak prostě nejsou ochotní odejít, protože nikdy a popírají to nebezpečí. Takže vlastně jako je dobrý si tohleto jako uvědomovat a, a jako nějakým takovýmhle jakoby způsobem, který vlastně si nežádá jako žádný investice, ani prostě nějaký jako velký přípravy, tak je dobrý jako mít. Um, pro mě je třeba takovým symbolem toho mírného preperství, že třeba jako člověk při sobě nosí kapesní nožík, protože ten kapesní nožík se může hodit při různých příležitostech a může to být fajn. Nebo kdo má léky, takže je vlastně jako dobrý jako mít ty léky taky nějaký třeba jako při sobě, nebo je nezapomenout případně do toho evakuačního zavazadla a tak dále. Takže tohle to mě jenom tak jako napadá nějaký jakoby tip, co prostě se jako v životě může hodit. Jinak třeba ten Cílek se šmikmátorem tam třeba píšou o tom, jaký přijde vlastně jako dobrý tip, jako udržujte v pořádku svoje zuby. Jo, protože když se potom začne něco dít, tak ta zubařská péče prostě nemusí nějakou dobu vůbec fungovat a ono, kdo máte tu zkušenost, tak víte, že prostě když pak jako vás chytnou zuby, tak to prostě může být, když nejsou v pořádku, že jo, jsou tam nějaké jako kazy, který vlastně jsou buď neobjevený nebo neřešený a pak se prostě vám, já nevím, rozlomí zub nebo je tam nějaký zánět, tak to můžou být velký bolesti a může to být vlastně i jako nebezpečný. Dokonce nevím teda, jak na to ty autoři knížky jako přišli, ale píší tam, že dříve údajně jako nejčastějším důvodem sebevražd byla bolest zubů, jo, takže jako tohle si třeba můžete ušetřit, protože když máte ty zuby fakt jako v pořádku, tak vám tohle jako nehrozí a jako neexistence zubařské péče po několik měsíců vás jako nemusí třeba trápit. Takže tímhle tím já bych jakoby ukončila to jako tu část, kterou bych jako nazvala ten výhled opravdu do té nejisté budoucnosti. A teď bych se přesunula vlastně k takové jako druhé části toho mýho povídání a ta je vlastně, jak s dětmi o té nejisté budoucnosti mluvit. Protože to mi přijde jako důležité, ono také ty děti to slyší, že jo, slyší o válce na Ukrajině, slyší o válce v Gaze, že jo, mají ještě teď jako v paměti prostě tu pandemii a co se dělo.
a jak je to jako vzalo, takže vlastně jako tuší, že ta budoucnost je nejistá a my bychom o tom s nimi mluvit měli, určitě bychom měli mluvit upřímně, to je opravdu jako jedna taková jako zásada, kterou zastávám. A jako druhý takový jako tip, který pro vás mám, tak je mluvit uměřeně, jo, nepřehánět to. Takže jakoby k tomu prvnímu typu, k té upřímnosti, já si myslím, že jako obecně jako k dětem máme být upřímní, máme opravdu říkat ty věci tak, jak jsou. Nemusíme jako zacházet do detailu, ale opravdu jako měly by ty děti jako vědět, co se děje, měli bychom být ochotní a schopní s nimi mluvit o tom, co třeba, co slyšeli, co je tíží a tak dále. Neměli bychom se tomu jako vyhýbat, jo, a neměli bychom to banalizovat, protože ono, když jako říká, prosím tě, žádná válka už další nebude, a tady válka nikdy nebude a epidemie taky žádná další nebude a klimatická změna, prosím tě, to vyřešíme, to jako nový technologie, tím se vůbec jako netráp, jo. Tak, tak jakoby, ono, když vlastně popíráme všechny ty nebezpečí, které jsou, tak ty děti nám to jako stejně nevěří. Jo. A může to znedůvěryhodnit jako opravdu nás, jako takový. Vlastně děti nějakým ohledu jako tušej už jako od přírody, že jako svět je nebezpečný místo, jo? Že prostě ty nebezpečí tady byly vždycky a že jo, mláďata Homo sapiens byla lovnou kořistí šavlozubých tigrů, jo, a mohly být neúrody a sucha a tak dále, nebo mrazy velký a opravdu jako ty nebezpečí prostě tady jako vždycky byly. A takže ty děti jako tušejí, že prostě je to nebezpečné místo a když ten rodič to jako popírá nebo banalizuje, tak se vlastně akorát jako znedůvěryhodňuje v těch jejich očích a je to škoda, protože vlastně potom za náma přestanou chodit se svými obavami a zůstanou s nimi sami. Jo? Takže opravdu jako upřímně o tom mluvit. Na druhou stranu chci vlastně zase říct, že uměřeně, jo, že prostě malí děti bychom neměli zatěžovat tím, že prostě jim furt budeme povídat o tom, jaký jsou jako nebezpečí, nebo u nás pojedou zprávy, kde se valí ta jedna katastrofa za druhou a to dítě to jako pořád slyší, to jako není jako k ničemu dobrý, jo, takže opravdu jako nezahlcovat a tak nějak jako upřímně spíš jako reagovat na to, s čím to dítě přijde a neodmítnout ho s tím. Jo. Takže tohle to mě jako napadá jako takový dvě jako zásady, který bychom měli jako rodiče respektovat nebo se podle nich řídit. A ještě vám chci dát takové jako drobnější tipy, které jako mohou pomoci dětem vlastně tu nejistou budoucnost unášet, jo, ty případně hrozící rizika. A prvním z těch typů jsou pohádky. Jo, protože pohádky, a teď myslím takový ty klasický, jo, opravdu jako klasické pohádky, co se tady jako tradují po věky věků, o perníkové chaloupce, dlouhý, široký, bystrozraký, zlatovláska, o popelce a tak dále, opravdu tahle taková ta jako zlatá klasika, tak jako ty pohádky jsou úžasné v tom, že právě oni nebanalizují ty dětské strachy z toho, že svět je nebezpečné místo. Tam jako vlastně v těch pohádkách je vždycky nějaké jako velké nebezpečí, opravdu jako vlastně smrtelné nebezpečí, drak, jo, který chrlí prostě oheň, síru, chce sežrat princeznu, jo, tak to vlastně jako
těm dětem říkáte, jako ano, opravdu nebezpečí existují, ale zároveň těm dětem vlastně jako dávají tu naději a tu víru v to, že to nebezpečí lze překonat, i když zpočátku vypadá prostě nepřekonatelně, jo, jak prostě má tady jeden princ, jo, zabít draka x hlavýho, co chrlí ten oheň a přitom má jenom jako ten meč, jo. Takže a drak má kolik hlav a tak dále. Takže to je vlastně jako, jako právě jako dobré v tom, že nebezpečí existují, ale ta pohádka dává tu víru. Když budeš mít ten cíl, když půjdeš za svým srdcem, když budeš odvážný, tak se ti to povede, jo. A to je hrozně důležité, jo, taky vlastně tam jsou ty hodnoty morální, že jo, a když už to jako nezvládne ten hrdina sám, tak má přátele. Jo, a ti přátelé někdy jsou to takové víceméně jako lidské, skoro lidské bytosti, dlouhý, široký, bystrozraký, že jo, každý má nějakou schopnost a dohromady prostě to zvládnou, jo, někdy to jsou bytosti kouzelný a někdy to jsou třeba zvířata a i docela malá zvířátka, že jo, u kterých bychom si jako nemysleli, že můžou být nějak k užitku, tak prostě mužka ve zlatovlásce, jo, nebo mravenečci, že jo, co tomu princovi jako nazbírají, pozbírají ty korálky. Jo, jako ten úkol. Takže to je vlastně jako důležité, jo? Že to dítě vlastně jakoby ví, že buď to zvládne samo, nebo se může obrátit na nějaké blízké duše. A ta pohádka taky jako kotví v těch morálních pravidlech, věrnost, pravdomluvnost, dobrota a tak dále, široké srdce. Takže to určitě vás chci jako motivovat, abyste tyhle ty pohádky dětem četli, vyprávěli. Ono vlastně jako krom toho, že ta pohádka takhle jako to dítě jako velice baví a dává mu tu naději vlastně do té budoucnosti, tak taky je to velmi jako hezký společný čas. Jo? Takže určitě pohádky vám můžu doporučit. A to je takový jako první tip. A potom další tip, který vlastně jako pomáhá těm dětem unést tu nejistou budoucnost a jako potenciální jako krize, které můžeme očekávat, tak je magické myšlení. Jo, které vlastně už jako nějak v těch pohádkách je obsaženo, ale jako magické myšlení samo o sobě je vlastně jako kouzelné v tom, že vlastně ty děti chrání je před tou jako drsnou realitou, jo, ať už jako současnou, minulou, budoucí, jo, protože vlastně to magické myšlení je kouzelné to, že tam jedna pravda nevylučuje ty pravdy jiné, jo. A to dítě vlastně je tím opravdu chráněno, protože ono jako by zároveň jako by už ví třeba, já nevím, že smrt je konečná, že prostě život končí a už vůbec nic jako dál nebude, jo. Ale zároveň má trochu jakoby tu magickou víru, že jako přece ta živá voda, jo, a že ono se to prostě nějak jako ještě jako může udělat. Takže ono vám opravdu řekne, jasně, smrt je konečná, to vím, ale stejně tam prostě jakoby trocha ještě jako té naděje jako zůstává právě daná tím magickým myšlením, protože ty pravdy prostě můžou existovat vedle sebe. Já si třeba doteďka pamatuju, jak jako jsem jako dítě, když nám paní učitelka někde na prvním stupni vyprávěla o hrůzách holokaustu, tak jsem jako zároveň jakoby
věřila paní učitelce, že nám říká pravdu, že paní učitelka nelže a ví všechno, jo, ale zároveň jsem prostě nevěřila, že to tak bylo. Prostě to přece není možné, aby jedna lidská bytost dělala jiný lidský bytosti něco tak hroznýho. To prostě není možné. A opravdu se na to pamatuju, že ty jako dvě pravdy jako ve mně byly, až jsem se pak jako, jak jsem, že jo, rostla, jak jsem se nad tím zamýšlela, jak je to jako možný vlastně, a postupně mi jako docvakávalo, že ono to tak asi jako doopravdy bylo, že ty hrůzy fakt jako byly. Ale opravdu se na to pamatuju, jak to magické myšlení mě vlastně jako chránilo, aby mě to úplně jako nepochromilo jako dítě. Jo. Takže, takže to je magické myšlení. A tím vás vlastně chci jako povzbudit v tom, že vlastně i ty malí děti se jako můžou dozvědět o tom, že jsou velký rizika a že se může stát, že ta válka třeba někdy jako bude i tady, jo. A že není potřeba čekat vlastně, až to dítě bude starší, abychom jako mu přiznali nějakou takovouhle věc, protože ty starší děti už tím magickým myšlením jako chráněný nejsou. A může to být pro ně potom jako opravdu jakoby větší rána se s tím vlastně najednou jakoby jako to popasovat. Jo. Takže to byl takový jako druhý typ. Třetí typ je, abychom my sami byli v pohodě. Abychom my sami jakoby si udrželi tu víru nebo tu naději jako v dobrou budoucnost, jo. To, že prostě jako se jako nebudeme z toho hroutit a pořád na to myslet a nespat z toho, protože ty děti samozřejmě jakoby reagují na tu naši duševní pohodu. A když my se z něčeho hroutíme, tak pak je jako by dost jakoby pravděpodobný, že se z toho bude hroutit i to dítě. Jo? Takže opravdu jakoby udržujme se nějak jako v takové rovině, abychom jakoby nepopírali a nebanalizovali ty rizika budoucnosti, ale zároveň abychom se z toho nehroutili. Jo? Nějak si to musíme trochu korigovat sami v sobě. A poslední tip, který vám chci dát na to, jako jak vlastně jakoby zvládat tu nejistou budoucnost a ty krize, vlastně, které už třeba tady jako teďkon jsou nebo začínají, tak je, že buďme aktivní. A dovolme i těm dětem, aby byli aktivní. Jo, ono se ukazuje, že třeba mladí lidé, kteří trpí environmentálním žalem nebo environmentální úzkostí, takže když se zapojí do nějakých proklimatických aktivit, opravdu sami se začnou snažit jakoby trošku posouvat ten svět tím dobrým směrem, tak vlastně ty úzkosti se zlepšují, jo. Ostatně i v těch pohádkách, že jo, ty hrdinové jsou aktivní, jo. Hrdina ví, co má dělat a koná, jo. I když se to prostě zdá jako nepřekonatelný a že vlastně jako nemůže uspět, tak ten hrdina prostě jako jde tím směrem a jako ukazuje se to jako dobré. To je vlastně to jako jediné dobré, co jako se dá. Takže vlastně jako opravdu jako umožníme těm dětem, aby byly aktivní, já nevím, i třeba nějak jako symbolicky, jo, že pokud mají klimatickou úzkost, tak malé děti mohou prostě třídit odpad, mohou chodit do školy pěšky a ne se vozit autem, můžou přispět ze svého kapesného, třeba já nevím, na nějakou dobrou věc v té oblasti. Jo? Takže opravdu jako umožníme dětem být aktivní, buďme sami aktivní. Tak a tímhle s tím už bych teď ukončila vlastně tu část, jak s dětmi mluvit o případných rizicích. A chtěla bych se přesunout k té hlavní části, a to je vlastně jako co teda máme u těch dětí rozvíjet, když nevíme, jaká budoucnost je
čeká. Když nevíme, jestli se jim bude hodit studovat matematiku nebo studovat jazyky nebo studovat něco úplně jiného, když nevíme, jestli má smysl je rozvíjet v nějakém konkrétním jako směru, tak vlastně jakoby co teda máme dělat. A já bych vlastně vyšla z takových zásad, které se vlastně jako hodí vždycky. Um, Jednak taková jako první zásada je, že úspěch a štěstí můžeme hledat v průsečíku schopností a zájmů. Jo? Tam, kde vlastně jakoby to dítě jakoby v čem je dobré, tak ho v tom rozvíjet. A ono, když se v tom rozvíjí, tak ho to víc jako baví a má v tom další úspěchy a tím ho to ještě baví, že se to tak jako vzájemně jako podporuje. Takže vlastně opravdu jako vnímat, co to dítě baví a co mu jde a v tom ho rozvíjet a nelámat si moc hlavu jakoby tím, jestli mu to někdy jako v budoucnosti bude k užitku, protože tu budoucnost teď odhadovat je opravdu jako velmi, velmi obtížné. Už třeba jenom vzhledem k té AI, k té umělé inteligenci, kdy vlastně jako dlouho jsme si mysleli, že jako nás bude nahrazovat v takových těch jako rutinních, mechanických činnostech, jo, trošku jako ve stylu té průmyslové revoluce. A ono se teď ukazuje, že naopak, že jako mnohem ohroženější jsou lidé pracující jako v intelektuálních odvětvích, než prostě instalatéři a chůvy a zedníci, jo, a tak podobně, nebo opravdu teď jako ty řemesla se zdá, že jako jsou jako jistější než která vysoká škola. Takže, ale teď už jako přejdu opravdu k těm jako takovým věcem, co se teda můžou hodit. Mluvila jsem v souvislosti s knížkou Ruka noci podaná o tom, že se vyplatí udržovat si zdravé zuby. Teď bych to rozšířila, že ať už bude budoucnost jakákoliv, a i když v ní nedojde vůbec k žádné krizi a budeme tady mít samou prosperitu a bohatství a budeme vzkvétat naše společnost, jednotlivci, tak v každém případě se hodí mít zdravé a schopné tělo. Jo, opravdu, když vlastně jakoby ať už opravdu se bude dít v té budoucnosti cokoliv, tak se hodí být co nejzdravější a mít to tělo v nějakém ohledu jako schopné, jo? Což teď jako rozvedu. Už jako u toho zdraví, jo? Tak samozřejmě do nějaké míry je to dané geneticky, ale hodně toho také zmůžeme výchovou, jo? Zdravá strava, zdravé spánkové návyky, spánková hygiena, dostatek pohybu. Jo, to jsou všechno jako věci, které opravdu jako se v tom zdraví velmi, velmi jako projeví. A vyplatí se, když ty děti získávají vlastně zdravé návyky od opravdu nízkého věku, jo? Protože čím vlastně jakoby na co si ty děti zvyknou, to se jim potom vlastně do toho celého života jako promítá. Jednak v tom, že vlastně jakoby už to tělo, jo, je nějakým způsobem zdraví a roste v tom zdraví, ale taky má nějaký návyky, jo. Když, já nevím, třeba jsou obézní děti, tak je vlastně jako opravdu mnohem těžší jako zhubnout v dospělosti, když jste jakoby obézní od dětství, než když prostě rychle naberete, já nevím, někdy později. Takže opravdu jako ty zdravé návyky se hodně hodí, přičemž
Jak to udělat? No, tak jako nejistější je, když my jdeme tím příkladem. Jo, když my žijeme zdravě, tak ty děti jako automaticky to přejímají od nás, jo. Ne, ale těžko se nám samozřejmě jako udržuje zdravá strava, když sami jako nevaříme a žijeme na hot dozích a čipsech a zapijeme to kolou, jo? Tak jako samozřejmě to je jako důležité opravdu, jak to máme my, jak to máme se spánkovou hygienou a tak dále. Takže tohle jako všechno předáváme tím dětem a hodně se jim jako vyplatí předávat ty zdravé návyky. Já jsem říkala zdravé a schopné tělo. Čímž bych vlastně jakoby přešla od toho jakoby zdraví, od té pestré stravy s minimem chemie a spánkových návyků, taky k tomu, že jako je dobrý nějakým způsobem se hejbat a jako to tělo mít schopný ve smyslu, že prostě něco uběhne, něco zvedne a něco zvládne, jo. Teď už jako přecházím třeba i k nějaké odolnosti, jo, že ono jako na jednu stranu je hezké dětičky jako oblékat tak jako akurátně, co nejlépe prostě k tomu, jaký je to počasí. A na druhou stranu, ono kolikrát ty děti, že jo, se ani jako nechtějí jako tu čepici a teď ten svetr ještě jim jako není zima a teď ty maminky jako hodný za něma běhají, jo, s těma mikinama, s těma teplýma svetříkama a říkají, je zima, obleč se a dítě říká, ne, mě ještě není zima, já si chci hrát a běhá tam někde s kamarádama a teď ta hodná maminka tam za ním. A ono jako tohle je trošičku jako ošemetné, protože jako na jednu stranu je to hodná starostlivá maminka a na druhou stranu je to prostě matka prudička, která v tu chvíli fakt to dítě jako prudí, jo. A já jako někdy říkám, že ta máma ho vlastně okrádá a okrádá ho hned několikrát, jo. Jednak ho okrádá o ten čas zábavy, kdy prostě to dítě teď se rozhodně nechce oblíkat, protože je prostě někde jako v tom běhu a hrozně ho to baví a honí se tam prostě po louce s klukama nebo s holkama a jako to starší dítě se jako stydí za tu maminku, který jo, už třeba 8letý, která tam za ním běží s tím svetrem. Říkám ti, že si obleč, že je zima, tak jako to ježišmarja. No, takže to jako je to první okradení. Druhý okradení je o tu odolnost, kdy opravdu, jako, že jo, my můžeme mít tu zónu tepelného komfortu relativně širokou, a nebo ji můžeme mít hodně úzkou, že opravdu potom jako bez svetru je vám zima, se svetrem je vám horko a teď nevíte, jak se oblíct, protože vlastně jakoby ta zóna, v který vám je dobře, je opravdu hodně nízká a to je jako právě jako daný tím, že vlastně nejste zvyklí trošku, jako že to tělo taky zvládne prostě nějakou termoregulaci samo a s něčím se popasovat samo a není potřeba jako mu jako dodávat úplně vždycky jako ty nejoptimálnější jako podmínky. Takže ho ta máma okrade o tu hru, o tu zábavu, pak ho okrade o tu odolnost, pak ho okrade o znalost svého těla, protože že jo, když to dítě jako říká, mě ještě není zima a máma říká, je ti zima, je zima, jo, obleč se, nebo se nastydneš, tak to dítě vlastně teď jako neví, má teda věřit svýmu tělu, nebo má věřit mamince. No jasně, že uvěří mamince, protože maminka má vždycky pravdu, jo. A jo, opravdu u malých dětí jako rodiče máme velkou zodpovědnost, protože jsme vlastně nazíraný jako vševědoucí a všemohoucí, jo? Takže opravdu to dítě vlastně uvěří té mamince, ale potom jakoby ztrácí kontakt s tím svým tělem, protože mu jako nevěří a to jsou potom ty děti, kdy, já nevím, když se na jaře oteplí a ve třídě je 27 stupňů, tak
jako tam sedí ty děti spocený v těch svetrech, protože jim paní učitelka neřekla, děti je horko, slíkněte si svetry, jo? Což by samozřejmě jako ty děti už v té škole jako měly jako nějakým způsobem si řídit, ale když tohle to mají zablokovaný, tak si to neřídí. Takže to je jako to třetí okradení a čtvrtý okradení, o který tam starostlivá maminka, potažmo máma prudička ty děti obírá, no tak to je ta radost, ta slast, to zachumlání se do toho teplého svetru, když už je mi opravdu zima, jo? Takže opravdu jako ono se vyplácí do života mít nějakou tu odolnost, kterou jsem tady vlastně teď jako ilustrovala třeba na té jako tepelné odolnosti nebo chladové odolnosti, kdy opravdu jako ať je budoucnost jako jakákoliv, tak prostě může se hodit nějakou tu odolnost mít a na nás rodiče bych chtěla aspoň apelovat, abychom jako ty děti neschoulostňovali, jo, zbytečně, jo, že ono opravdu se může hodit v různých jako podmínkách, když prostě trošku jsme odolnější. Jo. Samozřejmě se může hodit ta kondice, že jo, síla. Jo. A teď jako nemyslím, že by ty děti musely dělat nějaký jako super sport, jo, ale prostě jako hejbat se, chodit ven, jo, prostě umět se pohybovat v venkovním prostoru a tak dále. Takže vlastně to si myslím, že se opravdu může hodit v každém případě. Trošičku už jsem taky mluvila o té znalosti toho svého těla, jo, v souvislosti s tím, že jako poznáme, jestli je mi horko nebo zima, ale ona ta znalost je dobrá v mnoha ohledech, jo, abych jako dokázala odhadnout, jestli ten potok přeskočím, že ho přeskočím, anebo že ho nepřeskočím. Jo, to je jako prostě dobrý jako vědět, jo. A, rozumět tomu svýmu tělu, vědět, co mi vlastně říká, co já vlastně jako cítím, jo, co mi to tělo říká, jakou emoci mám, k čemu mě jako nabádá. A to je všechno, co opravdu těm dětem se může hodit, ať bude budoucnost jakákoliv, tak prostě nějaká třeba emoční inteligence, jo? Rozumět svým emocím, umět číst emoce druhých, umět ty emoce vyjadřovat, jo? Umět se jima řídit, jo? Nenechat se jima ovládat, ale jako umět je jako vyslyšet. Eh, taky je dobrý jako vnímat to svoje tělo a rozumět třeba tomu, co mi říká bolest. Jo, já se občas zlobím třeba na reklamy na prášky proti bolesti, protože to je podle mě vlastně jako skoro reklama na drogy, jo, z principu. Prostě, když to vidíte v těch reklamách, jako bolí hlava, krku, záda a teď prostě jako tam je jako ten zkroušený člověk a teď se jako objeví ta pilulka. Úleva, jo? No tak to je vlastně způsob myšlení opravdu, který potom jako by vede k tomu hledání těch jako zkratek, jo? K tomu, aby mi bylo dobře. Přitom ono se opravdu vyplácí, speciálně u těch bolestí zad. A teď já jako vůbec nic proti jakoby tišení bolesti, jako je super, že máme paliativní medicínu, super, že máme analgetika a tak dále, jo? Ale jako u těch běžných bolestí si myslím, že se opravdu jako vyplatí nejprve jakoby vnímat, co mi ta bolest říká, co mi říká, že mě bolej záda nebo že mě bolí hlava, jo. A i když to dítě za náma přijde, tak vlastně jako ho víc tady k tomu zamyšlení. Já nevím, třeba bolí ho hlava a co se dělo a nejsi něčím přetížený, nebylo tam nějak moc podnětů a pil si dost, jo, a jak jsi spal a z čeho si myslíš, že by to mohlo být. Vlastně opravdu je víc tomu, aby jako se vnímali, jo, že nebo bolest zad, jako kolikrát opravdu jako nás jakoby vede, že nám říká, krom toho, že ta spousta bolestí zad je jako psychosomatických, uvádí se, že víc než polovina, ale i z těch bolestí zad, co nejsou psychosomatický, tak jakoby kolikrát vám to opravdu říká, když ty záda posloucháte, jestli to chce protáhnout, jestli to chce namasírovat, nebo jestli to chce naopak klid, jo.
A tohle se jako hodně vyplácí, opravdu tenhle ten kontakt s tím tělem mít, ať už ta budoucnost bude jakákoliv. Takže to bych vás chtěla opravdu jako směřovat k tomu, aby tohle jste těm dětem předávali a zase, jakoby, jdete hodně vlastním příkladem. Jak vy reagujete na vlastní bolest, jo? Jak vy pracujete se svým tělem, jak se znáte, co pro to tělo děláte, jo? To všecko vlastně ty děti odkoukávají a nějakým způsobem přebírají, jo. A pak samozřejmě i můžeme víst, jo, že se jich jako ptáme, že prostě jako je vedeme, když za námi jako s něčím přijdou. Takže tohle je jeden takový jako velký klaster, co si myslím, že opravdu se může hodit v jakékoliv budoucnosti a vyplatí se to rozvíjet. Um, a eh, teď bych asi chtěla pohovořit o mm, tom, vlastně na co se rodiče často ptají, a to je vlastně výběr školy, vlastně jak to dítě směřovat, co se týče toho vzdělání, což je opravdu jako hodně důležitý, už jako v tom smyslu, že to dítě v té škole stráví strašně moc času. A je to opravdu jako instituce, která ho bude formovat vlastně celoživotně. A teď já jako samozřejmě jako by nemůžu obecně jakoby radit, jako na kterou školu máte dítě dát a jaký obor má, který dítě jako studovat, to vůbec ne. Ale možná bych do toho rozhodování přidala ještě ten rozměr, že je hodně důležité třeba to, jak ta škola je vzdálená. Jo, že ono se hodně jako vyplácí, když tu školu máte v nějaký dochozí vzdálenosti. Jo. Jednak protože jako ranní procházka, odpolední procházka jako je velmi, ať už fyzicky nebo psychicky zdravá, jo, na to prostě jako i na to přeladění a tak. Pak samozřejmě, když ta škola je relativně blízko, tak to dítě může do ní chodit samo, je dřív, je vlastně cvičí se i v nějaké jako samostatnosti a může mít kamarády z blízkosti, s kterými se také jako může vídat podle jako vlastního uvážení a domluvy a nemusíte ho pak ještě vozit zase třeba autem k těm kamarádům. Takže tohle si myslím, že se opravdu vyplácí. Navíc jako jsem už mluvila s vícero rodiči, kteří za mnou přišli opravdu jako zoufalí a vyčerpaní, protože sice jako dítě jim vzali na úžasnou školu, vysněnou školu, kam strašně chtěli dítě dát, ta škola je super a úžasná, ale už si prostě jako neuvědomili, že když ta škola je prostě 3/4 hodiny autem cesty tam, tak jakoby to dítě stráví 1,5 hodiny denně v autě na cestě do školy a ze školy. A ten rodič stráví 3 hodiny, jo, tou cestou tam, zpátky, což je vlastně jako nesmírně vyčerpávající, jo. Takže opravdu tohle jako zahrnout do toho jako komplexu třeba výběru té školy. Um, jinak jsem mluvila o tom průsečíku schopností a zájmů. To je opravdu jako důležitý. A ono vlastně svým způsobem je jako obecně dobrý, když to dítě je v něčem dobrý, když jako se najde, jo, co mu jde,
A jednak protože se mu to může jako opravdu hodit třeba i ve smyslu té profese, jo, se v tom rozvíjet. Ono, když mu to jde, tak se v tom jako dobře rozvíjí, může být dobrý a tak dále. Ale i ve smyslu nějakého jakoby sebevědomí a dobrýho pocitu sama ze sebe. Jo? Je to vlastně pro nás, pro všechny v nějakém ohledu důležitý, když víme, že jsme v něčem dobří, jo? Že nám něco jde. A tohle je fajn, když se nám povede vlastně pomoct těm našim dětem, aby i oni si tohle našli. A jako samozřejmě může to být, já nevím, někdo je dobrý v matematice, někdo je dobrý na biologii, někomu jdou ty jazyky, jo, a tak dále, ale jakoby vůbec to nemusí být jakoby nějaká oblast jako z nějakých jako školních předmětů, jo. Může to být, že někdo je prostě, má opřed to svoje sebevědomí nebo je dobrý v tom, já nevím, že to dítě třeba umí hezky tvořit, jo, nebo je třeba umí hezky uklízet. To je opravdu jako velmi, velmi jako fajn, jo, tu dovednost mít. A, a udělat hezké prostředí, jo, třeba v pokojíčku, v bytě a tak dále. Takže to je určitě taky jako oblast, která jako stojí za to ocenit. Nebo třeba je některé dítě dobré v tom, že se hezky stará o mladší děti, jo, o sourozence, nebo jako pohlídá nějaké dítě ze sousedství a za to taky jako je dobré ho ocenit, jako že opravdu tohle mu jde a to je to jako cenné, jo. Takže tohle to je takový jako můj tip, opravdu jako pomoct těm dětem najít to, co jim jde a v čem se mohou rozvíjet, v čem mohou být dobré a za co mohou být oceněné. Jo? Může to být samozřejmě i jako oblast nějaký hudby nebo sportu, jo? Potom žádná, ale jako i ty denní nebo životní dovednosti jsou prostě důležité. Což vlastně souvisí i s termínem flow. Nevím, jestli jste ho někdy jako slyšeli, je to vlastně termín, který užíváme v psychologii, on se moc nepřekládá, když se překládá, se překládá třeba plout na vlně, jo, ale většinou se opravdu říká stav flow, což je vlastně stav naší mysli, kdy jsme jakoby nějakým jako zaujetí pro něco. Jo. A je to vlastně jako hrozně jako vlastně jako příjemný stav, kdy se trošku jako rozplyne, jo, takový jako to soustředění se na vlastní osobu, my se opravdu jako celé dáváme do té činnosti, jo. Zažívají to třeba jako umělci, když je políbí můza, nebo vědci, když jsou na stopě nějakému objevu, jo. A zažívají to třeba děti při hře. Jo, že opravdu jsou ponořeni do té hry, že zapomenou na to, že mají hlad, jo, že něco chtěli, protože opravdu jsou tak v té hře, že opravdu jako žijí tou hrou. A proč já o tomhle tom mluvím? Je, že opravdu tohle je jako stav mysli, kdy jako nás to strašně baví a zároveň podáváme nejvyšší výkon. Jo, opravdu jako ty velký jako díla, velký objevy jako vznikaly v tom stavu mysli. Já nevím, Michelangelo, když maloval Sixtinskou kapli, tak jsem přesvědčená, že byl ve stavu flow. Jo. A ono se ukazuje, že jako je zdravé jakoby umět být v tomhle stavu. Jo. Takže opravdu jako, když si děti hrají, tak jako je fakt jako nechme, ať si hrají, nevytrhávejme je zbytečně z té hry a nechme je dělat to, co je baví. Jo, protože i když to třeba není jako v něčem užitečné v tom našem jako dospělém jako smyslu, jo, já nevím, třeba můžeme jako si myslet, že ten náš puberťák by měl teda dělat tu školu a zlepšit si ty známky, jo, a on furt buší do nějakých bicích, jo, stejně z něho tady jako nějaký muzikant špičkový, že by se tím uživil, jako nebude, tak co to má za smysl, akorát proti sousedy. No, on je v tom stavu flow a
jako to, že vlastně tráví v tom stavu flow nějaký jakoby, jako hodiny, tak jako ten mozek si na to zvykne a později se mu to může hodit třeba v zaměstnání, že se umí do tohohle stavu dostat, jo. Takže opravdu jakoby ceňme si toho, když ty děti mají jako plné zaujetí pro něco a dovolme jim, aby jakoby v tomhle tom stavu pobývali, jo. A možná teda trošku s drobnou poznámkou. Eh, Do tohohle stavu nás docela snadno dokážou dostat třeba počítačové hry, jo? Protože ony jsou tak nastavené, aby opravdu jsme jeli na maximu nějaké jako své schopnosti a tím vlastně jako hodně udržují tu pozornost a mohou nás vlastně jakoby takhle jakoby táhnout, jako podobně jako ten flow, ale není to tak cenné, protože cenější je, když se do toho člověk jako dostane sám. Jo, v té hře jsme jakoby závislí na tom jakoby vnějším a nemá to takovouhle hodnotu. Jo. Takže jako když ten puberťák jakoby smaží hodiny a hodiny na nějakých počítačových hrách, to není ten případ, o kterém jsem mluvila, o tom jako cenném flow. Takže a teď už jakoby přejdu k jako něčemu, co se možná dá nazvat jako měkké dovednosti. A to je vlastně něco, co jako je opak těch tvrdých dovedností, kdy ty tvrdé dovednosti, jo, to jsou ty školní znalosti a ty profesní dovednosti, které jsou jako kvantifikovatelné a měřitelné a jsou to ty prostě jako výkony v těch testech a tak. Tak ty měkké dovednosti, ty úplně jako měřitelné nejsou. Nicméně jako čím je ten svět jako nestabilnější, nejistější, nepredikovatelnější, tak tím mohou být více důležité. Dokonce takže se vlastně teď už jako dostali i do rámcových vzdělávacích programů, potažmo školských vzdělávacích plánů, jo, opravdu měkké dovednosti, což jsou takovéto komunikace, flexibilita, kreativita, kritické myšlení, schopnost spolupráce a tak dále. Taky tam bychom tam mohli zařadit nějakou stabilitu a odolnost osobnosti. A, tak to se ukazuje jako opravdu jako velmi jako důležité, ale přitom vás to jako nenaučí v rámci žádného předmětu. A úplně jako nejlépe vlastně se s těm dovednostem dítě učí jen tak mimochodem. Jen tak mimochodem prostě tím, že jako žije, že vás pozoruje, že si hraje, jo, a vlastně ty děti opravdu jako chytají jako mezi řádky vlastně to, jak my se třeba popasováváme s různými potížemi. Já nevím, když si třeba představíte, že jste s dětmi v restauraci, objednáte si tam, ale oni vám přinesou jiné jídlo, než jste si objednali. Tak jak se k tomu postavíte? Jo? Někdo je třeba agresivní, jo? Prostě rozčiluje, tam nepřichází, co tohle to napíše jako nějakou špatnou recenzi a zavolejte mi, jo, vedoucího a tak dále. Někdo třeba, nějaký rodič, ani jako řekl, to ani nebudu říkat, to je něco jiného, to prostě se asi spletne, tak to tak s ním, no. Jo, a nedokáže si říct, když třeba mu to jako nechce to a nedokáže si říct prostě o změnu. A pak třeba zase někdo se k tomu postaví, hele, ale to není, co já jsem si objednal. A ty zamyslí a řekne, ale víte co, vlastně já na to mám docela chuť, tak to s ním. A nebo řekne, nezlobte se, jako já bych si třeba něco jiného nechala, tohle já zrovna nejím. Tak jestli to prosím vás vraťte a já teda si ještě počkám, že mi připravíte to, co jsem si objednal. Jo? Takže vlastně to jsou různé opravdu způsoby, kterými můžeme v dané situaci reagovat a ty děti to velmi, velmi jakoby, jako vnímají. Jo?
Samozřejmě jakoby velkou studnicí těchto z těch dovedností je hra, jo, je opravdu hra s kamarády, kde se musí jako dohodnout na tom, co si budou hrát, učit si nějaký pravidla, jo, teď se tam konfrontují, že třeba někdo podvádí, jak se k tomu postavíme a tak dále a tak dále. Jo, to je opravdu jako hodně důležité. A já bych možná trošku pohovořila o takových jakoby měkkých dovednostech, které se mohou zdát vlastně jakoby v nějakém jako vzájemném jako protikladu, jo? A to je umění spolupráce kontra samostatnost, cílevědomost kontra flexibilita, umění zabrat a umění odpočívat. A ono se zdá, že vlastně jakoby to jde proti sobě, ale vlastně je důležité mít jakoby oba, oba ty póly, jo? Obě ty schopnosti pro dobrý život vyplatí se opravdu jako rozvíjet v obě tyhle ty možnosti. A když, možná je to takový jako docela jako dobře představitelný třeba u toho umění spolupráce kontra samostatnost. Protože někdy se hodí, když to dítě umí, nebo potažmo dospělej budoucí, umí být samostatný a samostatně pracovat a nepotřebuje jako řídit a nepotřebuje, aby si o tom furt s někým povídal a nepotřebuje tam že opravdu dokáže sám něco udělat. Ale zároveň je jako jindy jako cenný, když umí spolupracovat, jo? Když se umí domluvit, když se umí rozdělit práci, když umí kooperovat a vzájemně si nahrávat, jo? Protože spolu toho třeba uděláme víc než jeden a jeden. Jo? Takže tohle je opravdu jako obojí, co se vyplatí u těch dětí rozvíjet a to jako jak tím, že to sleduje, že my umíme pracovat samostatně a umíme spolupracovat třeba jako s druhým rodičem, s ním, jo, můžeme to trénovat s dítětem, poskytovat příležitosti, podporovat ho, oceňovat, jo, vyžadovat, jo. Takže opravdu obojí se jako vyplatí rozvíjet. Potom jsem uvedla další takovou jako dvojici cílevědomost a flexibilita. A ono jako fakt je dobrý v tom životě mít cíl a směřovat za ním a být vytrvalej a umět překonávat překážky. Je to opravdu jako důležitá životní jako dovednost. A zároveň ale je dobrý jako mít i nějakou flexibilitu, protože ono se může ukázat, že ten cíl, který jsme si jako vytyčili, jako je nedosažitelný, nebo by jeho dosažení bylo příliš náročné, nebo vlastně jakoby se změní okolnosti tak, že vlastně už to není cenné dosáhnout toho cíle. Jo. A tam je jako dobré být přiměřeně flexibilní a umět si jako zvolit jiný cíl alternativní. Jo. Takže to jsou zase jako opravdu dvě životní umění, které se vyplatí u těch dětí rozvíjet. A třetí, které jsem slíbila, že trošku rozvedu, je umění zabrat a umění odpočívat, jo. A to umění zabrat jakoby trošičku může souviset s tím mít cíl, ale jako je to opravdu jako o té vytrvalosti, o tom, že taky jakoby něco dělám, i když se mi jako nechce, protože jsem to třeba slíbila, protože je to potřeba, jo, a já se dokážu přimět k tomu to dělat, jo. Je to vlastně jako hodně o síle vůle, jo, těch jako volných vlastnostech, které jsou opravdu jakoby v tom životě hodně jako důležité mít a jak zmiňovala paní Eliška, tak jak jsem pracovala, že jo, nebo 10 let jsem dojížděla do azylového domu pro matky s dětmi, tak tam samozřejmě byly velmi jako různé klientky a mnohé velmi jako obdivuhodné v mnoha ohledech. Nicméně dost často tam ty klientky selhávaly právě v těch volných vlastnostech.
Jo. A způsobilo jim to opravdu v životě jako řadu problémů, že si prostě jako nedokázali dostudovat školu. Ne, že by byly hloupé, ale prostě tam jako jsem v určité fázi prostě nechtělo chodit, jo, což asi nám všem se jako někde nechtělo chodit do školy, že jo, a pak jsme byli třeba rádi, že jsme ji vystudovali, jo, nebo asi neudrželi zaměstnání, protože se jim to jako nechtělo dělat, jo. A a je to jako opravdu jako důležité, ostatně známe to i v tom rodičovství, že jako je to krásné být s dětmi, jako naplňuje nás to a baví nás to, ale často je to taky vlastně jako rutina a povinnost, která je vlastně v nějakém ohledu jako zatěžující, ale to neznamená, že ty děti opustíme, jo, nebo že je neopečujeme, jo, a takže kolikrát opravdu jako jdeme na ten svůj úkor a je to vlastně jakoby v tu chvíli opravdu potřeba. A tak, a to je vlastně jakoby teda ta životní jako dovednost důležitá. Na druhou stranu, znám spoustu maminek, a i otců, ale víc bych jako skoro řekla, že se to jako opravdu týká žen matek, které za mnou přišly a opravdu jako byly vyhořelé v depresi, případně jako nějakým způsobem jako jim dalo tělo velmi intenzivně najevo, že to takhle dál nejde. A to byly mámy, nebo jsou mámy, které vlastně ta síla té vůle, ta smysl pro tu povinnost, jo, proto jako i ty ideály, jo, dohnali opravdu k tomu, že jako jeli na 120% a když děláte delší dobu, tak to prostě nemůže jako vydržet a někde to prostě jako rupne, jo. To byly takové maminky a někde jako s nadsázkou, jen velmi mírnou nadsázkou, jako říkám, že prostě to jsou maminky, které vstávají v 5:30 ráno, aby všem připravili palačinky ve tvaru srdíček a pak jako všechny budí a připravují ty snídaničky a svačinky, dětama doprovázejí, pak běží do práce, tam prostě makají, pak běžejí z práce a pro děti a nakoupit a na kroužek dítě odvízt, jo, mezi tím nakoupit, pak domů uvařit tu dobrou, zdravou večeři, s dítětem udělat úkoly, domácnost poklidit, věnovat se manželovi, dodělat věci do práce a s půlnocí ta žena padá, aby zase v 5:30 ráno prostě jako tohle začalo na novo. A to se prostě nedá dělat dlouhodobě. Není to zdravé, není to dobré a jako by těm matkám schází ta schopnost odpočívat. Jo? To vlastně taky tu schopnost prostě říct, a mně se teď jako nechce a já už jsem unavená a já už tohle jako neudělám, teď to po mně prostě nechtějte. A opravdu jsou to ženy jim někde líčí, jak prostě už jako unaveně dopadnou konečně v tom všem do toho jako na ten gauč. Ale teď vidí to smítko na tom koberci a ona nemůže sedět. Ona musí se zvednout, protože jí to vnitřně nedá a musí ho jít vyhodit do koše. Jo. A tohle to taky není zdravé a samozřejmě jako je to dost často opravdu od toho dětství, kdy jako byly ty rodiče tak jako preferovali jenom to umění zabrat a ty volní vlastnosti a to nebylo důležité, odpočívat nemusíš, ať když máš všechno hotový, že ty děti to jako převzali a sami to ještě dovedli k dokonalosti a ještě to opravdu jako dovede k nějakému nárazu. Jo. A takže opravdu jako ať se děje cokoliv, tak jako bychom měli těm dětem teda dát teda tu schopnost jakoby ty síly vůle, ale zároveň to nesmíme přehnat a musíme nebo je důležité taky jako jim ponechat tu přirozenou schopnost odpočívat a na všechno se vykašlat a teď prostě dělat to, co je baví, jo, nebo co se jim chce, nebo co potřebují, jo, poslouchat zase i to svoje tělo. Jo, takže tohle je opravdu taky jako důležité, ať je budoucnost jakákoliv, tak tohle je jako důležité. A možná trošku v návaznosti na to, ale vlastně i trochu samostatně bych ještě chtěla pohovořit o umění
nic nedělat. O důležitosti nic nedělání. Jo. Ona jako pro to dětství bývalo takový jako typický, že ty děti tak jako se občas tak jako poflakovaly a jen tak někde oplendaly a tak se trošku jako nudili a bloumali. A jako rodiče je někdy nechali a někdy jako jim říkali, ať jdou dělat něco třeba užitečného, ale a dneska vlastně jakoby ty děti moc takhle neoplendají a nenudí se a myslím si, že hodně to dělají ty mobily, že prostě jako jakmile prostě něco, tak ty děti jako začnou koukat do nějaký obrazovky. A je to vlastně jako škoda. Je to škoda, protože ono jako z neurologického hlediska se ukazuje, že, že vlastně takový to nic nedělání je jako důležitý pro náš mozek, jo? Že ono, ten mozek vlastně v těch chvílích, kdy my se nesoustředíme na nic jako konkrétního, nám dospělým se to třeba stává v takových chvílích, já nevím, kdy třeba čekáme na nějaký tramvajový zastávce, jo, nebo autobusový, nebo někde prostě jako čekáme a mm, teď tak jako jenom tak jako čekáme a tak se třeba tak jako pocházíme a občas si jako můžeme něčeho všimnout. Teď tady jsou vlastně docela hezký domy. To, to jsem si nikdy nevšiml, to je jako pěkný. Tady ale teda rozbitý chodníky mají, no to by si mohli spravit. A pak si řekneme, a co já vlastně jsem to chtěla k té večeři? No jo, to já musím ještě koupit tohle a tohle a tohle, a takhle já to udělám, ale počkat, já jsem chtěla ještě něco. Jo, to jsem, když jsem šla, tak jsem si na to vzpomněla, kdo mi něco říkal. Jo, a teď, co já tady takovýmhle jako povídáním jako chci říct, chci vám vlastně jako naznačit, že to, co se děje v těch chvílích je, že ta naše mysl tak jako volně těká. A volně těká z toho vnějšího prostředí do vnitřního. Já si třeba můžu uvědomit, že mě právě třeba něco bolí, jo, nebo mě tlačí bota třeba, jo. Takže vlastně z vnějšího prostředí do toho vnitřního. Od minulosti přes přítomnost do té budoucnosti. Od sebe k lidem a od lidí zase jako k sobě. A vlastně tohle, jako ty chvíle, jsou vlastně jako důležité, protože mozek si tak jako trošku uklízí, jo. Kolikrát se něco vynoří z toho nevědomí, na něco si vzpomeneme v tu chvíli, na co bychom si jinak nevzpomněli. A zároveň jakoby se tak jako trošku integruje osobnost. Jo? A to je zejména u těch dětí jako důležité mít tyhle ty chvíle, kdy se integruje ta osobnost. Protože jakoby integrovaná osobnost je silnější osobnost. Jo? Ta se může víc opřít sama o sebe, lépe zvládá různé jako životní těžkosti a potíže. A a taky ty děti to potřebují, aby vlastně zjistili, kdo jsou, kým jsou, co chtějí v životě dělat. Jo? Opravdu to jsou velmi jako cenné chvíle. Potíž je v tom, že jakmile na té tramvajové zastávce vytáhnete ten mobil a začnete prostě něco, aspoň si vyřídím maily, jo, nebo si něco tady podívám, tak tohle zrušíte. Jo? A už máte zase tu konkrétní jako pozornost na něco konkrétního a tohle vám jako zmizí. Jo? Takže jakoby vás chtěla trošku podpořit v tom, abyste ty děti jako nechali občas tak jako někde se jako bloumat a tak jako si jen tak jako být bez ničeho a vlastně jim dopřáli tyhle ty chvíle, respektive třeba je jako nenechali do těch obrazovek jako koukat přes míru. Jo? Ale to bychom mohli mít samostatný seminář na děti a moderní technologie. Takže jakoby teď už to nechci rozvíjet víc, protože bychom se příliš zapovídali jedním směrem, ale jako tip bych vám tohle chtěla dát. No a jako by co ještě vám chci říct, že je jako důležité pro ty děti, ať už bude budoucnost jakákoliv,
tak jsou vztahy a vazby. Jo? A ono vlastně, i kdybych jako se zase vrátila k té knížce toho Cílka a Šmikmátora, tak oni píší, že vlastně jako nejodolnější v různých krizích jsou jako společenství lidí, jo? Kdy jako, že jo, my můžeme přemýšlet, když by byla nějaká krize, tak je a opravdu třeba nějaká, jako mít nějaký postapokalyptický jako vize, tak co se bude hodit, tak jako jestli ty děti mají být schopní si vypěstovat třeba nějakou potravu nebo ulovit. No jo, ale když nebudou schopni si ji ubránit, no tak jim ji vezme první ten, kdo bude mít zbraň, že jo, nebo kdo bude silnější. Takže vlastně ono se ukazuje, že vlastně nejstabilnější jsou ty společenství, kde každý umí něco a vzájemně se podpoří, jo. Že jeden umí něco vypěstovat, další to umí ubránit, další umí něco ušít, další je třeba se trochu vyzná jako v nějakých bylinách a v nějakým jako první pomoci a tak dále. Jo, pak je tam nějaký lídr, který má jako přirozenou autoritu, je schopný ty ostatní vést, zároveň si prostě všichni nějakým ohledu jako by důvěřujou. Takže opravdu jako je důležité jakoby mít ty vztahy a umět je vlastně jako rozvíjet, umět je navazovat a umět je udržovat a rozvíjet. A v tom my rodiče můžeme ty děti také jako podpořit, že jim umožňujeme se kamarádit, umožňujeme jim od nízkého věku vídat se s vrstevníky, navazovat kamarádské vztahy, jdeme tomu naproti, zajímáme se o ty kamarády, vytváříme ten jakoby časoprostor pro to, aby se s těmi kamarády mohli vídat a tak dále. Takže tohle to bych jako chtěla vás podpořit v tom, abyste tohle dětem umožňovali a v tom je podporovali. A zase jakoby trošku se vrátím k té třeba škole v blízkosti bydliště. Ono, jakoby to, že ti kamarádi jsou fyzicky blízko, dává dětem mnohem jakoby větší samostatnost v tom, kdy a jak se s nima vídat a tak. A taky, jakoby, když je nějaká krize, my se dneska tak jako přátelíme s lidmi z druhé strany zeměkoule a velmi snadno se propojujeme a vznikají takový ty přátelství v tom virtuálním prostoru. Nebo prostě na těch sítích, což vůbec není špatně, jo. Samozřejmě se můžeme obohatit a proč nehrát hry s někým z jiného kontinentu a nepovídat si jako přes desítky tisíc kilometrů, to je všecko jakoby fajn. Na druhou stranu jakoby trošku trpějí ty sousedský vztahy a jsou určitý situace, kdy opravdu ten soused vám je nejblíž, jo. A je to hodně jako důležité vlastně, jak jako by známe ty sousedy a jak si můžeme důvěřovat a jak si třeba můžeme v nějakých chvílích pomoct. Takže to bych možná taky dala jako k uvážení, jo, opravdu jsou ty vztahy s blízkými lidmi. No a nám koukám, že už se přiblížila půl, kdybych opravdu jako chtěla nechat půl hodinku na ty vaše dotazy, jenom možná to ještě jako celé uzavřu v tom, že za mnou se často jako chodí poradit rodiče a jako říkají mi, jak vlastně třeba rozvíjí ty své děti, jak je rozvíjí všestranně a jak prostě se jim snaží vybrat tu dobrou školu a nejlepší školu, ale ono v žádné ani té nejlepší škole jako se nerozvíjejí na maximum třeba motorické schopnosti dětí, no tak jim dají ještě jakoby nějaký sport a radši dva sporty, protože
aby to bylo jako vyvážené a ani v žádné školení té sebelepší nerozvíjí na maximum třeba hudební schopnosti, no tak ještě aspoň do lidušky a hrát na hudební nástroj, jo, a výtvarné schopnosti, tak jako nějakou výtvarku, jo, a teď jazyky tam taky nerozvíjí na maximum, tak ještě nějaký jako učení těch jazyků. A teď ty děti vlastně jako takhle jako mají teda spoustu těch aktivit, aby teda jako ty rodiče jako s představou, že jako všestranně rozvíjejí, aby se v tom světě určitě jako uplatnili a přijdou za mnou většinou s nějakým problémem, jo, prostě dítě bolí hlava, nebo ho nic nebaví, nebo nechce jíst, nebo já nevím co. A já jako říkám, proč tohoto dítě má tolik, teď jako je přetíženo, to my právě chceme, aby si jako mohlo vybrat, aby bylo všestranně rozvinuté. No a já občas jako překvapím, říkám, ale víte, že to je strašně jednostranný, co vy děláte. A my se jako diví, jako že jednostranný, a já říkám, no všecko to je o těch znalostech a dovednostech, ale kde jsou jako ty vlastnosti a ty schopnosti, přesně ty měkké dovednosti, takový to všechno, co se to dítě učí mimochodem, to, aby bylo schopné teda spolupráce i samostatní činnosti, aby bylo schopné si vytyčit cíl a zároveň bylo flexibilní, aby umělo zabrat a umělo odpočívat, jo? Aby bylo rozvinuté jako harmonická osobnost, co se na sebe může spolehnout, co ví svoje silné stránky a svoje slabé stránky. Tohle to je jako ty děti nenaučí jako ve škole, nenaučí je to na žádných kurzech a žádných trénincích, takže jako opravdu ty děti potřebují mít nějaký čas a prostor, aby opravdu se rozvíjely jako osobnosti a harmoničtí lidé, co nebudou v budoucnu potřebovat psychoterapeuta a nebudou se ze všeho hroutit. Jo? Takže tímhle s tím vlastně bych to chtěla uzavřít, že my teď vůbec nevíme, jaké se budou dětem jako hodit jako znalosti, ale víme, že když to budou jako stabilní, odolné, rozvinuté osobnosti, schopné navazovat vztahy, znající sebe sama, takže se jim to bude rozhodně hodit v jakékoliv budoucnosti. A tím už uzavřu to svoje povídání a těším se na vaše poznámky a připomínky a dotazy. Tak já taky moc děkuju. Máme tu jeden dotaz v chatu. Jak s dětmi mluvit o tom, že ne vše na sociálních sítích je pravda a jak se neporovnávat s influencery? Mhm, mhm, mhm. Jo, tak to je určitě jako důležité. Vlastně jako, když se na to ptáte, ale dost často na ty jakoby dobré dotazy neexistují úplně jednoduché odpovědi. Jo. A můžete o tom mluvit samozřejmě napřímo a vysvětlovat to těm dětem. Jak to je, že na tu síť může každý napsat cokoliv. Můžete jim to ukázat, že tam napíšete prostě, že já nevím, křemílek má oranžovou čepičku. Jo? A je to pravda teda, když jsem to tam napsala, nebo to pravda není, jo? Že si s tím vlastně jako pohrajete, vyzkoušíte si to, jo? Zapřemýšlíte o tom společně a, a ale to je jenom jako jedna část. Další část je, že vlastně je důležité, že to dítě má jako bohatý život, jako mimo ty sociální sítě, jo? Protože vlastně čím to dítě je osamělejší, čím je nešťastnější, čím vlastně jakoby víc se stahuje z toho reálného života jako z různých důvodů, tak tím větší má tendenci se upínat na ty světy, co najde v těch počítačích, ať už to jsou sociální sítě nebo třeba nějaké jako hry, jo. A my vlastně od mala tím, že tomu dítěti umožňujeme mít ty kamarády, s kterými chodí ven, s kterými si hraje, že má to dítě nějaký koníček, něco, co ho baví, jo, že
že vlastně taky jako je u nás doma příjemná atmosféra, že jsme rádi, že jsme spolu, že spolu jakoby rádi vaříme nebo cokoliv, nebo chodíme za kulturou. Tak to všecko vlastně to dítě kotví v tom reálném fyzickém světě a nemá potom takovou potřebu jakoby utíkat tady do těch světů virtuálních. Ono nejvíc nám opravdu utíkají ty děti, já nevím, třeba když se rodiče rozvádějí, doma je příšerná atmosféra, tak to se jim vůbec nedivím, jo, to zlatý prostě jako internet, že zlatý hry, že prostě to dítě jako nemusí poslouchat, jo. Takže takhle jakoby široce, no, bych to brala. No a pak samozřejmě také jako může být dobré jako vlastně s tím dítětem mluvit konkrétně, jako co se mu stalo, s kým se porovnává, proč je pro něj ten člověk důležitý, jo. A vlastně jakoby jako ho upozornit na jeho silné stránky, popřemýšlet tím, co ono by mohlo dělat a tak dále. Jo, vzít to vlastně i jako konkrétně, zajímat se konkrétně, proč je pro něj důležité to zrovna, o čem mluví. Moc děkuju. A žádný jiný dotaz v chatu nemáme. Mhm. Tak já jsem se těšila na dotazy, to oni nejsou. Možná mě ještě teďka napadá právě před těmi Vánoci, jak vlastně třeba s dětmi komunikovat, řeknu, když na těch sociálních sítích, řeknu, vidí, jak se propagují všechny možné produkty a tohle musíme mít, tamhle to musíme mít, jak vlastně i pracovat třeba s tímhle. Mhm, mhm. Jo, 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 to je taky jako hezký a vlastně aktuální teď opravdu, protože jako ty reklamní kampaně opravdu před těmi Vánocemi v naší konzumní společnosti jsou všudy přítomné a já myslím, že jako je dobré taky s dětma jako si toho všímat a podívat se trošku jako za to, co zatím je, jo, a proč to ten někdo propaguje. A vlastně jakoby i ty děti jako vést k tomu, aby se opravdu jako zamysleli. No a myslíš, že třeba ta reklama upozorní i na něco jako negativního, třeba co jako by ten výrobek jako mohl způsobovat. A co si ty myslíš, že by tam třeba mohlo negativního být, jo? A třeba jim povědět svoji zkušenost, jak jsme, já nevím, někdy se nechali jako oblbnout reklamou, koupili jsme si něco, co jsme vlastně vůbec nepotřebovali. Nebo se ukázalo, že to vůbec není tak jako skvělé, jo, já nevím, tam vychvalovali vysavač, ono to vypadalo, že vysaje úplně všecko a potom v reálu prostě ten vůbec nevysálo a hned se rozbil, jo. A vlastně jako říkat jim tyhle ty zkušenosti, jedné zkušenosti, jednak je vlastně jakoby nechat jako zapřemýšlet nad tím, jo, a taky i jako zapřemýšlet nad svojí jako potřebou, když to dítě říká, a to taky chci, a to je skvělý, jo, tak se ho ptát, a co myslíš, že ti to přinese, jo, a proč to vlastně chceš, a co s tím budeš dělat, a kdy to budeš používat, jo, protože ono kolikrát jako, že jo, ta reklama fakt prostě se snaží prodat, že jo, a vlastně jí na vás nezáleží, záleží vám záleží jako jí na vašich penězích, že jo. A tak vlastně tohle to tomu dítěti jako zvědomovat a vlastně to můžete vzít i jako šířejc, jo? Že ty děti kolikrát si prostě uvědomí, jakoby, oni jsou jako opravdu náchylné, jako nechat se vést tou svojí jako touhou, jo? A vlastně nerozlišují, co je jejich přání a co je potřeba a vidí vlastně jakoby to hezký, že to tak jako vysní, což je vlastně jako moc pěkný, ale jako ve chvíli, kdy už jako stojíme před nějakým rozhodnutím, tak jak je dobrý opravdu se zamyslet jako komplexně, já nevím, teď nemyslím třeba ani jako u té reklamy, ale jako kolikrát děti jako si strašně přejí zvířátko, strašně si přejí pejska a teď jako si představují, jak se s tím pejskem ňuchňají, jak s ní jako si hrají, jako tohle, jak je roztomilej, tohle.
A už se jako vůbec nepředstaví tu povinnost a to, že je s ní potřeba ho venčit a je potřeba ho venčit taky ráno a taky když je tma a když je zima a když prší a že ten písek může být nemocný a kdo bude uklízet, když se nám pozvrací, jo, a takovýhle. A tohle to ty děti tam vůbec vlastně nevidí. Oni se nechají prostě uníst tou myšlenkou, že si prostě představují, jak je pejsek roztomilý, jak se s ním hrajou. Jo, takže vlastně jakoby je dobré jako se jich jako doptávat a trošku je taky nechat jako přemýšlet vlastně nad tím celkem a souvislostma. Jo, co budeme dělat, když pejsek bude štěkat a my tady nebudeme a budou si sousedi stěžovat, jo? Mhm. Moc děkuju. A koukám, jestli ještě nějaké dotazy nepřibyly, zatím to nevypadá. Mhm. Tak jestli třeba vás, Eliško, něco napadalo k tomu, co jsem povídala, nebo jestli vy máte nějaký dotaz, tak můžeme to Mhm. klidně využít takhle. Mě to právě zajímalo hodně v souvislosti s těmi sociálními sítěmi, protože vím, že dneska Mhm. hodně um, těch dětí si vlastně neuvědomuje, že třeba ne všechno, jak psala, tady vlastně byl i ten dotaz, že na ty sociální sítě se nezdílejí, že jo, špatné věci, nebo um, že tam se většinou člověk jde pochlubit, Mhm. tak jakoby jak pracovat s tím, když ty vlastně dětičky vidí, že tady někdo dostal nový iPhone a tady jezdí každý víkend někam na výlet a tak. Takže spíš jako z tohohle pohledu, jak vlastně těm dětem vysvětlit, že my jako dospělí to chápeme, že ne všechno na těch sociálních sítích, že to prostě nemusí být tak, jak to vypadá, ale myslím si, že ty děti nedokážou právě dohlédnout takhle daleko za tu oponu um, třeba toho Instagramu, toho TikToku a tak. Mhm, mhm. Jo, jo, to máte určitě pravdu. A ono opravdu tam to jako svádí vlastně jako v tom porovnávání, jako myslet si, že všichni jsou na tom líp, mají něco lepšího, žijou lepší životy a tak dále, protože že jo, ono na té sítě si člověk dává to hezký, čím se chce pochlubit, jo. Dáte si tam krásný fotky z dovolený, ale už nikdo jako se nedozví, že jste se tam půlku cesty hádali a že to bylo úplně příšerný, jo. Dáte si tam západ slunce a nějakou další náladovku. Takže tohle je dobrý jakoby taky tím dětem zvědomovat, jo. A ono teda jakoby tam je jakoby potíž v tom, že někdy, i když to víme, tak to na nás stejně působí. A opravdu jsou jako i dospělí, který vlastně jako mám spoustu jakoby třeba matek, který jako za mnou jako choděj, tak jsou špatný z toho, že všechny ty ostatní matky toho zvládají mnohem víc a dělají s těma dětma úplně super věci a oni to vidějí na těch sítích, jenom jako já to tady jako nezvládám, jo, a já jsem naštvaná a já na ty děti křičím, ale jako to si myslí každá, jo, protože jako opravdu to porovnávání se to vám řekne kamarádka, jo, nebo to s ní zažijete, že ji taky jako vidíte na společném výletě, že prostě jako už něco nezvládla a křikla na svý dítě, jo, ale na síť si to nedá, jo. Takže opravdu někdy i my dospělí jsme jako nejsme vůči tomu imunní, plus jako někdy, oni ty sociální sítě jenom vlastně jakoby zintenzivnili takovej ten problém s tím neustálým porovnáváním se, jo. Kdy jakoby ono do určitý míry je to v pořádku a normální, že se taky podíváme, jak to dělá někdo jiný a třeba se inspirujeme, že hele, ona to zvládá takhle, tak to bych třeba mohla taky jako zkusit, jo. Ale nesmí to překročit nějakou jako zdravou míru a bohužel jako se setkávám často s tím, že tu zdravou míru překračuje a potom to vlastně jakoby není
inspirující, ale je to spíš jako ničivý. Hm. Takže vlastně docházíme k závěru, že důležitý asi je pro rodiče, aby o těch sociálních sítích s dětma mluvili, aby se ten problém vlastně zvědomoval to, že aby prostě ty děti věděly, jak to je a mluvit o tom s rodiči. No, no, jo, jo, jo. A vlastně zase jako kotvit to dítě v tom reálném světě, jo. Jako všechny holky vypadají líp než já. Tak který? A teď zjistíte, že to jsou ty 3 influencerky, jo, co sleduje. A tak říct, která z holek ze třídy si myslí, že vypadá, jo, která ze sousedství, jo, která z tvých kamarádek, jako co se s nima vídáš. No a, a pak taky vlastně jako a v čem líp a co je teda líp a, a, a vlastně jakoby taky upozornit, co je na ní hezkýho, jo, a že dávat vlastně jakoby ten širší kontext k tomu, jo, že a, a taky vlastně jako podporovat ty svoje děti, aby se opravdu uvědomovali jako svoje silné stránky, to, co jim jde, v čem jsou dobré, nebo i ty holky, když jim jde hodně ten vzhled, tak v čem jsou hezké, jo. A mm, A zároveň vlastně si myslím, že je jako dobré ty děti vést k nějaké jako toleranci, jo? Že eh, jakoby mm, trošku jako umenšit to neustálé hodnocení, jo? Proč jako se pořád porovnáváme, něco musí být jako hezčí a něco musí být lepší. No něco je takový a něco je makový. A někomu se líbí tohle a někdo tohle a někdo rád hrušky a někdo rád jabka. A není jedno lepší než druhý. Mhm. Ještě tu mám k tomu jeden dotaz. Zda je řešením omezit čas na sociálních sítích pro děti. Může to být řešením. Může to být řešením. Ono jako je samozřejmě lepší, když ty děti si to jako zvládnou korigovat sami. Jo? Cokoliv to dítě jakoby zvládne samo, tak je pro něj cennější. Ale někdy se může stát, že to dítě to jako opravdu jako nezvládá. A ono totiž ten mozek dospívající ještě nemá tolik jako vybudovaný ty seberegulační jako schopnosti. A třeba ten dospívající mozek jakoby má nižší hladinu dopaminu, ale má reaktivnější, nebo tu základní hladinu dopaminu, má reaktivnější ten dopaminerní systém. To znamená, že jako ty děti jsou jako náchylnější prostě k tomu rychlému dopaminu, který vlastně jako těm rychlejm, instantním jako potěšením, který právě způsobují ty lajky na těch sociálních sítích a tyhle jako internetové potěšení a, a jako může proto být jako těžší si to korigovat. Jo? A může být vlastně opravdu potom jakoby teda pomocí těm dětem, že jako když vidíme, že to jako nezvládají, tak vlastně jakoby zakročíme z pozice té autority a prostě jim to jako omezíme. No. Já si myslím, že jsme téma moc hezky naplnili. Pro mě to bylo hodně přínosné povídání. I vlastně tím, že jsme se vrátili trošku k té pandemii a trošku reflektovali, co se dělo v tom období. Tak jo. Tak pokud nikdo nemá žádné další dotazy, tak já bych vám chtěla moc poděkovat za dnešní webinář a doufám, že budete mít všichni krásný zbytek večera a uvidíme se zase naposledy v tomto roce v prosinci, a to konkrétně 9. prosince s Petrem Hampacherem, tak se na vás budu na všechny těšit. Já moc děkuji za pozvání, za prostor a všem přeju co nejhezčí budoucnost.
Moc děkujeme. Mějte se, nashledanou. Nashledanou.